Pepo, ahoj. Ahoj, Romčo, a všechny Tišáci, zdravím. Jsi byl skvělý, Pepo. Hele, já vím, že jsme se na tom domlouvali už v minulém roce, ale nezapomněl jsi náhodou na to, že ti dneska budeme volat? Zapomněl, Peba tou Pep klidu zvedne. Haló, dobrý den. Dobrý říká, den. Tady Roman z Kisu. Ahoj! Chudák ještě spal. Ne, Pepa, hele, ten už je za volantem. Já jsem dávno v práci, chlapi. Žel, viď, už jezdíš. Já už dávno makám, už tak jsem v práci. Někde na Pardubicku. Tam posunuli od 7, ale jinak jsem Pardubáci, zdravím všechny Pardubáky. Je dobře, že jsi to tedy zvednul, že jsi tady, vymyslel si něco skvělého, respektive našel něco českého. Takže cože si to máme, Pepo, pustit? Je to Sigala, Easy Love. Pepo, pouštím to všem. Mouříš očima, Tome? Něco s pitím. Co? Sám jsem napít. No, tak počkejte. No. Trošku daleko. Já mám takovou tu nemoc z povolání, že já už to tam neslyším, protože jak tuhle písničku třeba hraješ někde na nějaký akci, tak už prostě mám tam to simple melody. No počkej, až ti to Román a Pepa prozradí, tak budeš slyšet už jenom tu češtinu. Takže naposledy ještě jednou. Jakože některé rubriky Hej Šašo jsou na hraně, tohle je clear, tohle absolutně čistý, to tam česky krásně čeho uslyšíte. Čeho se to týká spolu? Pepo, jak bysme jim napověděli? Napověru jen. No hele, já škoda, že tam není Míša, tu jsem chtěl teda pozdravit, doufám, že nás postele poslouchá, brzo se uzdraví. Poslouchá. A já jsem hlavně viděl ten váš, jak jste se říkali v tomém na mostě, a když jsem viděl Míšu v těch tangách, tak to prostě byla kvalita. Kvalita, jo. To napovím. Kvalita. Míša kvalita, když byla v tangách. Co? Ne. Hele, tak co? Víš co? Propal to, Pepo. Řekni jim, jaký dvě prostě slova tam to jsou. To byl prostě symbol kvality. Symbol kvality. Je to ne. Symbol kvality. Další písnička, která a už... To tam opakujou. Tohle je fakt dobrý. Pepo, moc si pomoh. Užij si ještě jeden den. Doufám, že o víkendu orazíš. A kdyby náhodou cokoliv, kdykoliv, zase nám napiš. Budem rádi. Budu rád. Jsme ve spojení. A mám vás rád. Díky, Tomi, tebe. Nejse. Ahoj, čau. Čau. Ahoj. Tak to se povedlo. Symbol kvality. Be happy. Kiss. Radio Kiss.